Takže přátelé, kamarádi, máme tady projekt nový. Musíme zrekonstruovat skleník, ať nám vydrží přes zimu. Jak všichni jistě víte, tento skleník, náš krásné zázemí, v zimě spadlo. Zůstalo to všechno ležet jenom na židlích a my jsme to horko těžko potom naštěstí zvedli, nic se nezlomilo. Každopádně bojím se, že tuto zimu to nepřežije. Takže plán je takový. Trampolina je kulatá a skleník je půlkulatý. Takže my tu trampolínu, která nám stojí venku, použijeme k výstuže k skleníku. Takže to je první věc. Co dneska musíme udělat? Spočítat, kolik dalšího materiálu potřebujeme. Rozdíl mezi původním obvodem a novým vystuženým trampolínou je 1 metr. Tady jsme naměřili 6,5 metru, tady jsme naměřili 5,5 metru, takže 1 metr bude. A máme plášť, jakoby střešní krytinu pouze na 5,5 metru, takže nám v podstatě 1 metr pochybí, to nevadí. Ty spodky můžeme dodělat deskama a tím pádem nám vznikne možnost udělat tady i okapy, aby nám pod spodním nezatékalo. Toto máme materiál, máme tady očisky. Na ty bočnice, tam vzadu jsou úřezky. Ty bychom mohli použít ještě. Tady toto čelo bych udělala z desek, pořád konstrukci. To znamená, že cílem, mou představou je hodit sem doprostřed trampolínovou konstrukci, na ní dát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 laťových konstrukcí. Na to přišroubovat ten hliníkový plášť. A ty laťové konstrukce budou zapřeny jak na prostředí trampolíně, tak vpředu. Tady zapatrujeme nějak pořádný čelo a o to se opře ty latě. Takže budu opřené tady, prostřed a potom vzadu na konci také bouda. Takže máme tady první technický problém. Jak jsme zjistili, skleník má na výšku 2,2 metry, přestože má šířku 3 metry a podle výpočtu by teda měl mít na výšku 1,5 metru, což trošičku bude komplikovat asi s velkou realizací, protože já jsem čekala, že do té trampolínové konstrukce se tady skleník leze. To je takhle, až ho vystavíme tu konstrukci nad tím a potom to přestavíme. Takže tady bude trošičku problém. Můžu něco říct? Povídej, přání. Dejte dislike.